protože jsem minulý školní rok strávil v zahraničí. Nový Airwave. Tak ahoj všichni, dneska. Právě jdu na večeři. Ano, teďka jsem se vrátil a jak jsem teďka tady pořád s Jojem, tak to je super, trénuju fakt každý den docela dost a jedu bomby a těším se na každou soutěž. Čus, já tě vítám u tohle videa, jmenuji se Matouš Tomeš a dneska ti ukážu, jak vypadá takový můj běžný den. Přesně denní se snažím ještě cvičit nebo běhat, s tím, že dneska jsem ještě ráno vezl kamaráda na letiště. Ale jinak to dneska bude můj běžný den, takže dojím snídaní a vyrážíme do slušného. Jdeme na to. Zatočím video. Dáš mi Elio psy? No, takže. Takže, teďka jsme zkoušeli překonat Elio psy za půl minuty, kdo jich dá nejvíc. Jsem chtěl překonat Vaška, který je v žebříčku první, ale bohužel se to nepovedlo, tak přišel Tony, tak to taky zkusil. Kolik si dal? No, jsem. A jaký všechny rekordy si můžete dát? Sleeper, Eliopsy za 30 sekund, Iron Whippy, nejvyšší hůb, Suicida, co nejvíckrát, Offstring Whip, co nejvíckrát, Fast Challenge, Fingerspin. Krásno! Čau Máťo. Čus. Tak mi řekni, jak to jde s GoPro na hlavě. Je to v pohodě. Na začátku ráno, když jsem teda s tím začal, tak jsem furt přemýšlel nad tím, co natáčet, co nenatáčet, abych nebyl za dementa. Hele, my tohle děláme celý proto, aby jsme divákům ukázali vlastně, jak vypadá tvůj den, jak případně trénuješ na nadcházející mistrovství České republiky. Tak nám řekni, jestli tohle je tvůj teda klasický den, nebo jestli se ještě věnuješ přes den něčemu jinému. Tady to je v tady tom období můj normální den, s tím, že je to trošku jiný, protože mi za týden začíná škola, tak se to ještě změní, ale teďka v září vlastně každý den byl jako je to dneska, s tím, že ráno vstanu, zacvičím si, dám si snídaní, jdu do shopu, tady pracuju, odpoledne trénuju a takhle to je, furt dokola.
A když už mluvíš o tom studování, tak co studuješ? Studuju Technickou univerzitu v Liberci, ekonomku, mezinárodní obchod. S tím, že se teďka vlastně vracím po roce tam do Liberce, protože jsem minulý školní rok strávil v zahraničí. Díky Erasmu jsem se podíval do Finska na půl roku a do Portugalska, což bylo super, takže doporučuji všem. Yes. Hele, a proč jsi vybral zrovna tu ekonomku? Co tě k tomu vedlo? Právě kvůli tomu Erasmu, že já jsem úplně nevěděl, na jakou školu bych chtěl a jak se tak nějak říká, když nevíš, tak jdi na ekonomku. Tak jsem si hledal nějakou dobrou ekonomku, která by se mi líbila, a ten Liberec právě protože tam mají skvělé podmínky, co se toho Erasmu týče, plus jsem i nějak chtěl trošku vypadnout z Prahy, tak jsem se rozhodl, ta škola je super. A ten mezinárodní obchod byl kvůli tomu hlavně, že jsi chtěl potom věnovat nějakým biznesovým věcem. Přesně tak. Já jak vlastně furt i díky jojování jezdím někam do zahraničí, tak se mi to dost líbí a bylo by super, kdybych se v budoucnosti mohl věnovat něčemu, co by bylo spojené s mezinárodním obchodem nebo s jakoukoliv věcí spojenou takhle se zahraničím. No a tak nám řekni, co teda děláš ve Slušném, když teď trávíš hodně času ve Slušném. Teďka ve Slušném vlastně Vašek byl tak hodnej a dal mi tady na starosti evropskou distribuci Yayo Factory s tím, že já jsem teďka ve třeťáku, což znamená, že píšu bakalářku, zároveň musím splnit nějakou praxi, takže to mám spojený, že vlastně v bakalářce píšu o expanzi podniku na mezinárodní obchod, takže vlastně pozoruju to, jak se ta distribuce rozrůstá, nebo jak to vlastně funguje teďka v tom stádiu, v jakém to je. Takže já tady přebírám objednávky, zpracovávám je, pak je posílám. Zároveň tady pomáhám klukům s různýma promo videama, nebo se soutěžema a podobný nápady, co se jojování týče. Okay. Tak, hele, rád bych se tě zeptal na tvoje teď poslední soutěže. Na mistrovství České republiky minulý rok si skončil 7. A na mistrovství Evropy si skončil v semifinále. První pod čarou, no. Se nepostoupil. No, a čím to je, že takhle na těch velkých soutěžích se ti nedaří? Já nevím. Je to nervozitou, nebo málo trénuješ na to? Na tu Evropu jsem trénoval trošku míň, protože právě po té republice, na kterou jsem trénoval fakt mega asi nejvíc v životě, tak jsem byl fakt ready. Myslel jsem si, že jsem ready. Ani jsem nebyl na to finále zase tak nervózní, jako bývám většinou. Kvalifikaci jsem prostě dal v pohodě, wildcardu taky, a pak finále najednou totální zkrat a milion chyb. To mě trošku naštvalo, trošku mě to sejmulo. A jak jsem byl ještě zároveň pryč v zahraničí a nevídal jsem se tady s váma, takže jsem úplně nebyl v tom jojování tak moc, tak jsem měl ten rok od toho mistrovství ČR až teďka, než jsem se vrátil, jsem měl trošku pauzu. Ale teďka jsem se vrátil a jak jsem teďka tady pořád s jojem, tak to je super, trénuju fakt každý den docela dost a jedu bomby a těším se na každou soutěž. Máme zrovna takovou kontestovou sezónu, protože v průběhu října máme vlastně 4 kontesty, na který z nich se chystáš? Chystám se snad minimálně na 3, na ty první 3, německý, italský a polský. Mm-hmm. Zakončíme to tím, že bys nám ukázal pár tričků. A pak zase budeš pokračovat ve svém dnu, ať vidíme nějaký další tvoje bomby. Yes, ještě se chystáš do gymu dneska, že jo? Možná to stihnu večer. Tak ještě nám řekni, co máš v plánu dneska. Dneska víme. Pojedu asi ramena a triceps. Možná půstu kozy. Já myslel víc obecně, jako jestli jdeš na meču s nějakou holkou nebo tak. No, dneska ne. Dneska nic, jo. Dneska to vypadá asi jenom na trénování, ještě tady nějakou práci dodělat. Pak trénovat a pak jít domů vyvenčit psa a tak. Tak díky za rozhovor, Máťo, a těšíme se na následující záběry z tvýho dne. Já díky za tu možnost. Dík, čus.
Čus. Čus. Čus. Kromě toho, že jsme dneska odeslali pár balíků do Evropy, tak jsme i pár balíků dostali. Jsou to balíky od Audio Factory z Ameriky a jsou tam nový Airwave, Genesis, Stringy a dřevěný mid, olejíčky a tady jsou zase tyhle ty dřeváky. Tak ahoj všichni, dneska. Právě jdu na večeři. Teďka jdeme na větnamskou véču. Jdem na véču. Vytlačím. Čus. Jde. Čus. Ještě jedna poslední věc od mě dneska. Našel jsem teďka doma tady to tričko, takže si o něj dáme soutěž. Napište do komentářů, na jakou soutěž jsme si nechali tady to tričko udělat. Ale to by bylo hrozně jednoduchý, protože jsme na této soutěži točili i videa z každého dne, takový vlogy. A mě by zajímalo, který vlog máte nejraději a proč. My za týden vybereme jednoho z vás a ten vyhraje tady toto tričko. A ještě něco k tomu, to se nech překvapit. Takže pište, jaká soutěž to je a jaký vlog se vám líbí nejvíc a proč. Díky, čus!